Praha 1 slavnostně zahájila žákovský fotbalový turnaj o pohár starosty. Již třetí ročník se tradičně uskutečnil v areálu Na Šancích. Je tady v prostorách RZ, kde nacházíme velice velikou vstřícnost v podobě toho, že máme k dispozici tréninkové i hrací plochy. Máme tady v areálu stravovací služby a máme tady v areálu i ubytovací služby, čili je to komplex, který nám pro realizaci toho turnaje ohromně vyhovuje. Praha 1 má několik partnerských měst, se kterými spolupracuje v oblasti školství, kultury i sportu. Letos se turnaje zúčastnili fotbalisté z celého světa. Dorazili z Monzy, dorazili z Budapeště, dorazili z Bratislavy, dorazili z Bambergu. A jsou to prakticky skalní zakládající členové tohoto turnaje. Pro příští období bychom počítali s účastí žákovských mužstev z Malty, z Valety a z Batumi. Městská část sport dlouhodobě podporuje. Pořádá proto pravidelné turnaje v nohejbalu, futsalu nebo třeba bowlingu.